Korálek tam ještě. Zakázka 58, síť. Počkej, tady máme. No, tadyhle ten už jste měli vy před to. Počkej, ty to je přehozený. To měl bych jeden víc, ale není jeden víc. No je tady nějaký? Jo, tadyhle byla dírka nějaká. Počkej, tohle to. Je to dobře tady v té dírce? No ale nám tady chybí dírka. Ne, ten drát je tam. No a kam ho strčíme? Tady nemáme díru už? No. Jak je to možný? Tady je nějaká volna. Aha. No, počkej, ale tak ten měl být tady. Ale počkej, hele, ještě tam dáme. Tak tady nám schází. A tam dole to vychází. No. Aha, možná ty kratší od tu díru, ale. Že jo. To možný, ale takhle budeme se tohle vrtat a dáme to. Takže tadyhle to už bych možná hejbla vedle. Tuhle bych měl a dáme dvě. Tu už bych hodila vedle. Rozšíříme a dáme tam dvě ty. Jo. Dva dráty. Jo, tak počkej. Že jo. A nebo ji hodit mezi to, ne? Nemůžeme ji hodit mezi. No, to by bylo blbý, ne? Když jsme v jedný, jak to akorát by vycházet. Ono by to možná, tadyhle ten bude tady. Tenhle, tady ten je tady. Ten je tam, tenhle ten by se vytáhl, hodil sem. Tenhle ten by šel možná. Mám vodíru míň? Tamhle. To je jako, jak to zvolněný, tak se víc to protáhlo. Hmm. No, tak ještě, že jenom o jednu. No. No, to teda. Vem si, kdyby se to mělo celý znova dost. No, ne, to... Takže až budeš takhle... dělat ten druhý, tak spočítej díry, jo, rovnou. Tak kde to bude? No, ne, já bych to nechal takhle, jak to je. Udělal to samý v podstatě. Tak tam viděl stejně. Hele, tady. Hele, já bych to udělal tady bych to, tady bych to, a tenhle, jeden, tenhle bych to dal sem. A tady odsuť, ten jde za tady je šutr. Ten jeden drát dá tady je šutr ještě. Do jedné díry. No, dva dráty dá do jedné díry. No jasně, takový dál, ten šutr, ten tady je kámen. Ještě furt. Takhle. Takhle. Teď ho, když ho dáš sem. Ne, to tam nebude pasovat. Vindat, asi vindat. Co bylo se vindat? No, to se vindá. Tak. No, máme tady dva kameny do jedné díry, no. Jo, to je jako do jedné díře, no. To se přitáhne na to přes ty korály a pak se to je obšitý. Takže ten přijde pryč? Pryč, to by se tam nevyšel. Ten by se tam nevyšel, ne. Jo. A korál. Počkej, já čekám, že budeš vrtat díru, víš? Ne, počkej, takže tak teď to, uděláme tak co? Tak počkej, tak. Bych to možná dala takhle, ne? Jsme neodřeli takhle, ten takhle. A tadyhle ten kámen, ten už asi nevyndáme, když je to tady to. To ten, ten by možná šel taky do pša. Když tady je to takový našponovaný. Ne, no to bude, no to bude. To se pověsí, hele. Dobrý. Tak mám ji tam navrtat teda, do prostředka tady, jo? Já bych to možná... Tak nějak mezi. Bez mezi, no. Možná kusíček. No, takhle. No, tak, vrtáček. Má se dělat. Je tam. Dostila. To je ale macek. Vykrýpe. Bude aleluja. No pleť vám bude. Tak, teď to zkuste. Tady to potřebuji vytáhnout, tak. Ať já si ho můžu, no, ne, já si ho potřebuji natnout. No, ale já ti musím dělat tak, dobrý. Já ti ho zjistím na tak. Tak, jo, dobrý, takhle. Dobrý, no, to by mohli. Zastávečku. Čili bych potřeboval malinko proto, veď. Ještě kousíček, tak potáhnout, viď. No, ještě kousíček. Já ho nemůžu, já ho musím takhle jako dát dolů. Tak, dobrý. Takhle. Tak nehodí tam ještě jednu. Možná by to chtěl ještě jednu, ale to teda perly. Korálek? Ještě perly. To právě, že už moc se nepřitáhne, to je dost našponovaný. Ne, tady by se možná ubral, tady by se ubral tady perle. Tady by se musel ubrat korálek. Ubrat perle a tady by se přidat. Že jo?